Červená voda nebyla náhoda, tam Luky poznal, že s Peťou bude pohoda. Láska k lesům a hájům se u nich zabydlela, protože Kerka Jelena se obou na kůži objevila a jejich pouto tak upevnila. Když se Lukáš občas dřív z postele vypraví, rychle vstane a dobrou kávu Peti s láskou připraví. Samozřejmě, že oba rádi masají, v akci s melgami si ujíde nechají. Peťa skvělá kuchařka, je to se ví. A Lukáš, naše prasátko, to všechno sní. A teď trochu vážně, já přísahám tu vám, že lásku, něhu, sílu mu dám, že každé jeho trápení bude jen dávné mámení, své štěstí všechno mu dám, vždyť jenom Lukáška srdci mám. Věřím, že náhodná setkání neexistují. Jakmile jsme připraveni, někdo vstoupí do našeho života. Najednou tam prostě je. Až mnohem později si uvědomíme, přestože jsme se mohli potkat v mnoha různých situacích, že k setkání vlastně došlo ve správném čase. V čase, kdy jsme se měli někam posunout, v čase podvědomého čekání na naši spřízněnou duši. V Itálii mnoho sněhu bylo, však ani to Lukyho neodradilo. Z kapci kombinézy malou krabičku vytáhnul a nám všem úsměv roztáhnul. Byla to jeho žádost Peti o ruku, dvě naše holubičky vrků, vrků. Tím se jim změnil komplet svět. Bakalářka, Barum, Kaufland a kde budou bydlet teď? Míškovice, to je jasná volba. Všechno spolu zvládnou, to je hračka. Za rok v létě bude u nich grilovačka. A třeba i dětská houpačka? A teď trochu vážně. Já vám tu slibuju, že věrnost, lásku, oddanost svou daru. Že vedle ní vždy budu stát a oporou jí budu rád. Že každou myšlenku, její smutnou, budu chtít za každou cenu utnout. Své štěstí všechno jí dám, vždy jenom Peťu já rád mám. Ano, my lidé už jsme takoví, že stále něco, ale především někoho hledáme. Toužíme po někom, s kým bychom mohli prožívat každodenní drobnosti. Hledáme člověka, se kterým si rozumíme. Partnera s touhou pochopit mnohé z toho, co cítíme, a s uměním přijímat okamžiky, které mu darujeme. Zdaří-li se nám to? Pak můžeme mluvit o nevýslovném štěstí. Jenže tak vzácné a tak křehké.